mě určitě nechceš. Chci. Jak se staří, tak jsme hlupi a to můžu říct. Takže razíme. Jak dlouho jsme to lezli? 7 hodin, 10 minut. Co jsme lezli? Z největší pravděpodobností Puškáš. Alespoň 2/3. Jo. Kromě toho vršku, ten vršek je nejistý teda. Závěr jsme šli po vlastní. Jo, závěr jsme šli po vlastním, ale Puškáš je po vlastním, ne? Ano. Jo. Akorát, že to má být trojkový terén, ne? Ano. No. To rozhodně nebyl trojkový terén. No nic, no, hezky jsme se poměli. Teď jsme zrovna na meteorologické stanici na Lemničáku. Ne? Co to? Jo, pardon, na astronomické. Jo, jsem chtěl říct astrologické, ale to by docela taky počuní. Takže jsme na astronomické stanici vedené Akademií věd Slovenské republiky. Ano. A dolezli jsme nahoru, úplně už byla tma jako v rámci skoro teda. A naštěstí nás dobrý člověk pustil tady do tohohle pokojíčku, dal nám najíst. A prostě nás jako nenechal zahynout, takže nemáme čím slavit, ale slavíme. Že jsme to přežili. Tak jo.